Dámy a pánové, já jsem Tasianu a dneska bude velice zajímavý video. Dneska si tady ukážeme tier list youtuberů, nebo respektive si tady ten tier list vytvoříme. OK, já to nebudu zdržovat a jdeme na to. Prvního tady máme Kayumiho. No, jako nevím, no, Kayumi, jeho songy, jeho kontroverze. Tyvogo, no, pár song byl dobrý, pár byl špatný, tyjo, nevím. Dal bych to asi do, promiň, ale do špatných. Mám tady však šíleně úžasné, což je prostě úplně best youtuber, potom dobrý, který prostě ten youtuber je dobrý, dá se sledovat. A baví mě, průměr, takový jako mid, prostě mid, špatný. Kayumi, jako byl asi tady nějak, někde uprostřed, ale bohužel dělám do špatných, potom hodně špatný a potom, že neznám. Adolfín, ty jako, no jako jak jsem malý, tak mě docela bavil, jsem se občas na to podíval, nevím ty jo. Asi, dáme do špatných, sorry, ale, a jako, nic moc Adolfín, sorry Adolfíne, tady. Kámo, ale největší prdel, že já některé ty youtubery fakt neznám, já těch youtuberů neznám fakt dost. A já si fakt nemůžu spomenout, jak se jmenuje. Dej to Alkan? Ne, Agraus, Agraus je to, myslím, že? To já vůbec nevím, co natáčí Fortnite a nějaké hry. Vůbec nevím, asi průměr. Ike a Johanka. Kámo, to jsem sledoval, ale potom jak se rozešli, tak už to jako, ten content nebyl moc dobrý, nebo nevím jak, co teďka natáčím. A mě fakt bavili. Tyjo, a jenom dobrý, mě ten content bavil celkem, jak byl v té Austrálii, to bylo dobré. Tady je vlastně Alkan, já nevím, asi průměr, já sledu Alkana. To je ta, jak se jmenuje, jak se jmenuje? Ne šupoholik a tyjo. Ale ta, co byla v tom Cool Girl. Anna Schultz. Nevím. To bych dal možná i do průměru. Tu neznám. Ty vole. To si nepamatuju, jak se jmenuje. Už jsem někde viděl, ale ty asi neznám. Tohle vůbec neznám. A ty je dobrý, mám rád. Nejlepší jsou ty jeho bašty, ty jeho bašty jsou prostě best, jak udělal třeba Kinder vajíčko, to se mi líbilo, dejte mu odběr. A ty je frajer. Tohle. Tady jsou tyhle docela i OG youtubeři a tady to, taky jsem ho někde viděl, ale já ho fakt neznám. Vůbec nevím, podle profilovky, vůbec nevím. Backstrix, kam. Ty jo, jako na Baxovi jsem úplně nevyrůstal, ale ten jeho content mě bavil a mám ho rád a jako takový youtuber je dobrý. Ty jo, dobrý, dal bych ho do dobrých. Rozjel prostě anglický YouTube kanál a to se jako lidem moc nepodaří, takže je mega dobrý. Toto, jsem se na tohle díval, to je asi Bigge, ne? To je Bigge? Jestli je to Bigge, tak kámo, mě ten jeho content fakt baví, já mám Bigel rád a sleduju ho fakt mega moc. Tyjo, reálně, jako nevím, jestli si zaslouží šíleně úžasný, to nevím, jestli si jako zaslouží, že bych se z toho úplně jako pokakal z toho. To je fakt jako raritka, nevím, jestli ho tady jako dám. Buď tady, nebo tady. Víte co, já si ho dám ještě do dobrých a potom se ještě rozhodnu, jo. U něho se ještě rozhodnu. Tohle, to je Vita, asi, je to Vita, nevím, ne, hodně špatný, já nevím vůbec, já ho dám to neznám, já fakt nevím, co natáčí Vita, nebo, a neznám prostě, tohle, co to je za kočku, jako Svorek Borisek, nebo to je od Muna, není to od Muna ten kanál, tady je od Muna ten kanál. Já nevím, co to je ta kočka, Kosorek Borisek. Už to, že to je kočka,
To dáme do průměru. To dáme do průměru. To je ten učitel angličtiny, to mě bavilo. A jak jsem sledoval občas ty jeho videa, to si myslím, že je dobrý. A reálně asi neznám lepšího učitele angličtiny, jakože přes internet. Takhle jako za free. Takže, abych ho dal do dobrých. Co to je za týpka? Co to je za týpka? Vůbec neznám. Tady, to je... Já nevím, jak se teďka jmenuje. Microfuck, nebo jak se to říká. Na něm jsem nevyrůstal, ale ten jeho kontent byl dobrý, prý. Tohle není za mě sice, ale dám bych ho do průměru, ale neznám ho, neznám ho. Ale natáče Minecraft a byl populární, takže já bych ho asi dal tady. Ale jinak bych ho dal do neznám, ale Minecraft si to zaslouží. Teda snad to je Minecraft. Tady je náš creep. Ty jo, asi průměr. Už nevím, co natačí, ale celkem mě bavilo, když si mě bavilo se na něho dívat. Tohle, nevím, co to je. Checkout, kámo, checkout. Můj oblíbený youtuber. Do šíleně úžasný bych ho nedal, to zase jako úplně ne. Některé ty jeho videa jsou dobré, některé mě moc nebaví, ale určitě bych ho dal do dobrých. Datel, no jako. Jak jsem menší, jak jsem se na něho díval. Reálně ty jeho pranky, co vydával, to byla prdel, to mě fakt jako bavilo, to byla sranda. Ale potom, co vydával, nic moc, kontroverzní týpek. A ten jeho YouTube kanál je smazaný, takže bohužel hodně špatný, protože jeho YouTube kanál už tady není, takže ho můžu dát do hodně špatných, protože už prostě YouTube kanál nemá ani z těchhle všech. Nevím, co to je za pána. Co to je, nevím, jaké děcko, vůbec neznám. Toto. To je nějaká stará profilovka. Ty jo, já nevím. Nevím, to fakt neznám, neznám, sorry. Neznám. O, Ert? Ert? Kámo, Ert. Dobrý songy, ty jo. Jako šíleně úžasný, že by si z toho úplně jako pokakal. To jako úplně ne. Asi bych ho dal do dobrých. Ert má dobré songy, reálně, jako... Já vím, že jednu dobu měl fakt jako... Každý song měl minimálně milion zhlédnutí. Teď už trošičku je to horší, ale pořád jeho songy mají jako úspěch a... Jako chtěl by to nějaký banger, aby vydal. Už to se dlouho nestalo. Ale má fakt dobré songy. Doporučuji naběhnout na Erta, no. To je diviška. To je diviška. Nevím, co natáčí. Nevím, co natáčí. O, tady dom. Dom? Nebo... nevím, kámo. Jsem zapomněl jeho jméno. Jsem zapomněl teďka jeho jméno. Já vím, že byl v těch... Freshmanech byl. A jeho kontent jsem sledoval. Asi průměr bych ho dal. Tak, tady máme domčů. No jako domča ve fyzikru, takže kdybych měl hodnotit jenom domču, jeho YouTube kanál, vůbec nevím jako, co natáčí jako jenom domča. Já vím, že udělal pár těch videí. Nevím, já bych ho neposuzoval. Kdybych měl hodnotit prostě tu fyzikru celou, jakože je v té fyzikru, tak bych ho dal asi do dobrých. Ale když hodnotím jenom jeho kanál, nevím, co tam má, ale myslím si, že tam nemá moc dobré videa, takže bych dal spíš do špatných. Sorry, Domčo. Tohle, co to je? Kdo to je? Není to Pavel Kalta, nebo jak se jmenuje? Asi průměr. Myslím, že to je, nevím, Pavel Kalta, já nevím teďka, kdo to je. Duklok, kámo, dobrý. Dobrý je, Duklok je dobrý, ale ještě kámo, možná to potom ještě seřadím do šíleně úžasných, ale prostě šíleně úžasný to jsou prostě bez youtubeři, ale určitě do dobrých, kámo. Dukloka určitě jde do dobrých. Dobrý Duklok. Kámo, ten. Když mi vypadlo jméno zase, kámo. Jak jsem, Erorik, kámo, Erorik, bez youtuber. Jeho Omegle, kámo, je dobrý, nebo jak občas něco edituje, to jo.
Dobré videa. Určitě do dobrých, bavíš mě. Ty jako, pole profilovky nepoznám. Asi ho možná znám, ale já fakt nevím, kdo to je. Sorry, neznám. Ty Fetipila už jsem dlouho neviděl, měl bych se asi podívat. Ale Fety určitě do dobrých. A ty asi budu muset někoho užívat do šíleně úžasných, ale to ještě možná i v druhém dílu, no, uvidíme. Zatím je tady dám do těch dobrých a možná. No, víte co, já vám slíbím, že jednoho z tady těchhle dám do šíleně úžasných, jo? Jednoho tam musím dát v tomhle videu, ok? Fifko, kámo. Fifko, já bych o něm vůbec nevěděl, ale tím, že byl do Survivoru, tak mě fakt bavilo. Teďka už ho moc nesleduju. Ty jo, ale já bych ho dal do dobrých. Mě fakt baví Fifko, Fifko je dobrý. Tenhle. Fuh, to jsem párkrát viděl toho videa, docela asi dobrý, nebo průměr spíš, to neznám, sorry, fyzika, do dobrý kámo, má hodně dobrý biznis, má jakože fakt extrémní dobrý biznis, tyjo, je to nejplacenější youtuber, ty on má největší cash na českém YouTube, Jak jsem říkal, no prostě, Domča, hodnotím jenom Domču. Tady hodnotím prostě Fyziov, co dokázal. Domča, ten by prakticky bez Fyziova nic nedokázal. No, jako tak vám to řeknu. Ne, neznám absolutně tebe. Tebe, kamaráde, který jsi byl v Lakehouse, no. Potom natáčíš. Je, počkej, Frisku, co jmenuje. To já nevím. Sorry, ale mi se ten jeho content moc nelíbí. Co on, kdy se mi nelíbí. Jo, content, jako je docela v pohodě, do hodně špatných bych ho asi nedal, ale dal bych ho do špatných, sorry, do špatných tě dám. Freshmeni, ty jo, jako freshmeni byli hodně dobrý, ale prostě ten jejich kanál zhořel a když YouTube kanál zhoří, tak to dám do hodně špatných, protože už prostě není, prakticky tenhle YouTube kanál by ho vyhořel. Už prakticky jako kdyby nebyl a tenhle už není, Datluv už není vůbec. To nevím, co to je za Minecraft duo. Pff, gamer. Jako sorry, ale já jsem na Minecraftu nevyrůstal. Znám gamera a já bych ostatně by ho dal do dobrých, ale já prostě ťám do průměru. Protože teďka pořád natáčíš ten Minecraft a prostě hry mě moc nebaví sledovat. Sorry. Sorry, to možná zvládnem celé, ne? Dáme ještě posledních, třeba po Humiho, po Humiho to dáme, jo? OK. Tohle z toho, pole fotky vůbec nepoznám. Vůbec nepoznám, to vypadá. Tyjo, to vypadá jak ten. Jak se jmenuje. Já zapomínám ty jména, tyjo. Ten, co byl v Survivoru taky. Gogo, není to Gogo? Není to někde Gogo? Jo, vypadá to jak Gogo trošku. Já nevím. Víš co, budeme považovat, že seš Gogo, jo? Asi já tě jako Gogo nestuduju moc. Tyjo. Dáme tě tady do průměru, jo? Nevím, tohle ninju neznám. Oh, máme tady tebe. Zakladatel freshmanů, já si fakt jako si vůbec nepamatuju ty jména, já vím co natáčí, ale já vždycky zapomenu to jméno, jak se jmenuje, fakt jsem to zapomněl, asi špatný bych nedal, abych dal do průměru, docela ty jeho videa mě vybavily, tebe, Herdin, jo, yes, vzpomněl jsem si na jméno, Herdin, jo, docela dobrý byl ten podcast s tím prezidentem, to mě docela bavilo. Ale já dám tě asi do průměru, protože tě jako úplně tak nesleduju. Ale asi do průměru. Tak poslední tři. Let's go. Hogi. Ty jo, sice nic, jako už ten YouTube kanál zhořel, ale kámo, já ho nemůžu dát do hodně špatných. Já vím, že zhořel ten YouTube kanál, jsem říkal, že když YouTube kanál zhoří, tak prostě hodně špatný. Ale už z principu. Až kdyby tam byl jeho hudební kanál Slza, tak bych chtěl do dobrých. Ale
Bohužel, z principu, jak jsem říkal, ten jeho YouTube kanál prakticky umřel, protože už tam nenatáčí, takže bohužel, hodně špatný. A jako co se týče zábavy, bych ho dal kámo dobrých, jo. Takže tak. Housebox. Housebox? Nesleduje ho, věra. Takže asi průměr. Asi průměr. A humy, kámo, humy. Tak jako není to fyzi, no. Jako měl bych to možná brát jako domče, ale prostě humy, kámo. To je osobnost. To je osobnost. A humy. Humy je prostě legenda všech legend. A nevím, možná že mě zdisujete, možná že mě pochvalíte, ale Humy jde do šíleně úžasných, takže Humy vyhrál tady tenhle ten S tier a je tady král youtuberského tier listu. Takže Humy, blahopřeji, vyhrál si. Ani pan učitel angličtiny, ani Bigge, ani Erd, ani Duklok, ani Erorik, ani Fifko, ani Fatty Pillow, ani Backstrix, ani tady tihle dva, už si nechci ani říkat jméno. Prostě se tady neostali, ale jestli dáte aspoň 5 lajků, udělám pokračování. No a u dalšího dílu se můžeme těšit na další youtubery, třeba Jakuba Destra, Mega Mám Hrad, Jarendela, mega dobrý youtuber, Morves, Moon je tady Kerry. Tady neznám Marian, jak se teďka hodně proslavil. To taky neznám. Top trendy, tady ho tady máme. Máme se ještě na co těšit. No, takže dejte lajky, odběry a u dalšího videa zase. Čau.